Vítám vás u dalšího videa ze hry GTA San Andreas. Točím to hned po tom Max Payneovi, jak jsem v něm říkal. Jste ho neviděli, tak se na něj koukněte. A abych to nějak nezdržoval, tak prostě v neděli chci natáčet starší hry. A vybral jsem si první GTA San Andreas, až ho dohraju, tak zase vyberu jinou hru. A tohle teď přeskočím, abych mohl mluvit. A až to dohraju, tak zase vyberu jinou hru a zase takhle to prostě bude po kolečka, bude taková série starší her. A už mám hvězdičku, budu to hrát bez cheatu, takže to je takový, nikdy jsem to bez cheatu nedohrál, takže to aspoň bude takový challenge. No a v Max Payneovi ještě jsem vám chtěl říct, že tam jsem byl nerozhodný, jestli tam nechávat ty ukázky. Home. To si nevšimněte. At least it was before I fucked everything up. A ukázky tam nechávat asi budu, ale to si pište do komentáře, jestli tam mám nechávat nebo ne. A tady jsem se rozhodl, že GTA San Andreas je taková oblíbená hra, tak ty ukázky tam nechávat budu. Když tam budou ty ukázky, tak do toho mluvit nebudu, takže takhle vždycky to nechám. Picked the wrong house, fool! Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Oh, my dog, what's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man, it's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me, it's not cut, keep the value and keep it real. A uděláme si asi tak dvě mise. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. Look, I love women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It, big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Ballers, drive-by, incoming. Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. No a ještě jsem vám chtěl říct, že jsem koukal jako dost dlouho na ty ukázky, nějak mě to moc nebavilo. Takže taky napište do komentáře, jestli to tam mám nechávat. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man.
ešte... Why get so bad? Nie, I thought this was family's turn. Neviem, proč sa to dělá, yeah, it's Temple Drive family. We don't grow with them no more. Češtinu, ale pokusím si tam dát, aby ste videli aspoň titulky. Aby ste z tých ukázek ucimlali. Ja mám ty dvě začátečné sedby, teď pojedem tam zpátky domů a potom k nějakému holičovi a takhle. Pak začne, pak to ukončím a bude další díl. Co dělají tady? Tak pojďte, ne? Move it, TJ! Shit, aha. Abolish cars onto us! Split up! Keep up, motherfucker! Pořád se stěžuju, jakoby, že jsem pomalej a... You just a liability, CJ! Why you bother coming back? Watch it! Ne, s ním musím počkat. Dělá, jeď, tu dáš. Než tam zůstává. Straight back into the game, right, dog? This bad before you left. Hey, she shot me out. Hey Jim, we pumped out of here. I've done my reflection. Is it that you should let it fly? Jesus! East Coast got you all thinned out, home! Move it, CJ! You embarrassing us, nigga! Když to GTA je fakt dobrý, ale jediný to, co se mi povedlo vychytat, je, že když kouknete takhle dozadu, tak před váma potom může být auto. To je jediný, co bych vytknul asi GTA San Andreas. Já jsem tam nechal ukázku. A půjdeme sem si to uložit. Až si to uložíme, tak ještě uděláme rychlou misi, jak pojedem ke kadeřníkovi s tím Riggerem. Já už tady jedno mám, tak to přepíšem. No a jdeme sem. Měl by nám zvonit telefon. Hey. Show me how they drive on the East Coast, homie. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like, nevím, jestli mě vůbec slyšíte, takže asi stopím zvuky. The raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nut. You still a buster to me. Appreciate that. Yeah, okay, thanks, homie. Yeah, don't mention it. Sit down, son. Jo, my nemáme peníze, já jsem si vždycky dával za 500 zaplatím do toho. Když tak budu v mínusu, komu to vadí? Ne, my nemáme peníze, takže ne. Tak tady máte něco za 350. No, tak to není moc hezký. Ježišmarja, co to je? Já nemu afro, ale to... Z žádných vlasů má to najednou afro. Logic. Hope you stick around longer this time. You know something? I take it back. O'Ree still got it cracking. Ještě se nesměj. Man, what's this? Koukej na moje
back for the hood, all clean as shit. Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. Jít tam. A vy krásno. Že? To nějak zkrátit asi nejde. Takže vždycky píšu, jako, že tam můžete jít. A když něco smíte, tak získáte životy, energie a prostě takhle. A můžete stlousnout a prostě takovýto ty. You want a pizza or what? Já jsem si nechal nějaký peníze, protože jsem věděl, že tady budu nakupovat. Enjoy your meal, sir. Ještě něco tady, vytáhnu to. Have a nice cheesy. To teď ukradě. A on měl masku, ne? Jo, on si asi nám dal teď. Jo. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit, run! This pizza parlor's no pushover. I have to zbraň chci, takže... You gonna hate this! No! Já to věděl. Please don't kill me. To byl hodně velký fail. Já tu zbraň tak chtěl. Ne. Já tu zbraň fakt hrozně chtěl. Tady píšou, že vás prostě vydílej, bude to něco stát. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. A že sweet. Když hey, máte what's zbraně, up? Tak since vám away, shit je nějak here. To. Grocery... A dobrý, že vám je nějak vezmou a takhle. Měl jsem fakt toho... Slušně. Prostě jsem to pokazil. Neměl jsem to dělat. Ale já tu zbraň chci, tak když takhle nemáte potom cheaty a ty zbraně se hrozně hodí. Takže já tu zbraň musím nějak získat. Doufám, že to teď dám. Takže jdeme ještě jednou to samý, no. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Rychle tam dojedem. Doufám, že nebudu něco za sebe koukat. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy-ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'd get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Ah, I don't have any money for that. Sit down, CJ. No, tak si tam aspoň sednem a nic nekoupíme. I can do all the modern styles, too. A nám to snad vezme, ne? Nice to have you back, son. A tu zbraň za každou cenu dostane. Já to si sranduji a tam fakt musím něco koupit. Here's the chair, a to musím dělat, když nemám peníze. What are you after, Carl? Koupíme něco tady za 50. A máme to. Look at you all grown up in shit. Ach, chtěl to afro, to bylo lepší. Say hi to your brother. To neplatí. Ty zase půl hodiny budu mluvit, ne? A jo. Shit! I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit, look. Oh, dobrý, to jsem už zkrátila. Takže mě dal. Si kupovat nic nechci, takže kupovat nic nebudu. Jen tam. Choose from an aspiring range. Nic nechci. Nic nechci, čau. No to si děláte srandu. Choose a blend of cheese and fat, sir. We stack 'em high. No dobrý, můžeme to zkrátit, už jsme to viděli. No můžeme. No, kde je? Jas. This pizza parlor's no pushover. Dostaň ho na zem, dostaň ho na zem, dělej. Ne, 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 ne. Jo, máme tu zbraň.
Ze 7 náboje, ale hodí se všechno. What you waiting for, fool? Take us back to the grove, motherfucker. To by se hodilo. Najít nějaký srdce nebo se to navíst. A to jedno. Tuhle misi jsme teď udělali. S největším failem, kdy mě zabil. Možná bych ještě udělal třetí misi, ale tím, že jsem tam dělal ten fail, tak... Sweet. You've been yapping on about that graffiti too. Later, homie. No, tak už to dělat nebudu, ty misi. Oh, tady, hele, Bůh. Cože? Dobré, no. Z toho zapadku do garáže, aby jsme měli nějaký auto. No a já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, zanechte like, případně odběr a každou neděli bude vycházet tohle GTA. Takže já se s váma loučím a čau.